Moc dobře. Můžu? A prosím, aby se oba účastníci uklidnili, aby se mohli poslouchat, ano? Že Poláci dostal pěkně na p***a. Kdybyste viděli, jak teď vypadá. Takže dostal nářezo. A jaký? To si ten p***a bude pátat do konce života a nebude nikomu dělat do ženský. No počkej, Karlovi se něco stalo. Jo, dostal na p***a. Jak na p***a? Co jak? Normálně dostal po hubě a dobře mu tak. Ty nejsi normální. Já jenom říkám, co je pravda, zasloužil si to. Ty jsi fakt debil. Aspoň jsem kurva nebo kurní. Jasně. No a to je vlastně celý, ale potom mi tam začal jako vulgárně nadávat a já už bych to ani nechtěla poslouchat znovu. Prosím? Prosím, vážený soude, tato nahrávka vůbec nedokazuje, že pan odpůrce skutečně napadl pana navrhovatele. A vždyť to tam říká. Děkuji. Ne, to, dokazuje, když říkám, já musím, abychom byli objektivní, skutečně a oba účastníci se uklidní, nebo skutečně přikročím k opatření uložení pořádkové pokuty. Já skutečně musím být objektivní v tomto případě, protože ono tam nezaznělo jako konkrétní přiznání. Není tedy úplně jednoznačné, že by pan odpůrce skutečně tedy byl tou osobou, která měla napadnout pana navrhovatele. Nicméně z té nahrávky minimálně zjistitelný, alespoň prozatím v tomto stádiu řízení, ten postoj pan odpůrce vůči navrhovateli. Děkuji za námitku, bude samozřejmě zaprotokolována. A pan právní zástupce navrhovatele, máte ještě nějaké otázky? Ne, děkuji, já si myslím, že to bylo dostatečně výmluvné. Dobře, děkuji. Nekruj tou hlavou, prosím tě. Paní právní zástupkyně, máte nějaké otázky na paní svědkyni? Samozřejmě, děkuji. Paní svědkyně, proč skončil podle vás váš vztah s panem odpůrcem? Protože on je prostě psychopat a paranoik. Pořád si myslel, že se on může mě nechat domluvit. Jak proběhl ten váš rozchod? No, jako rozchod prostě, co vám k tomu mám říct? Ne? Tak byl klidný, nebo měl nějakou klidný, velkou dynamiku. No tak promiňte, ale s Emilem nikdy nic klidného být nemůže, jo. To prostě s Emilem je to vždycky bouřlivý, hádky, křik, žev, rozbíjení talířů, takže rozchod opravdu klidný nebyl. Promiňte, vy jste měla během toho rozchodu opakovaně říci, cituji, postarám se o to, aby si schnil v base. Můžete se mi k tomu nějak vyjádřit? No, tak to mě zase nesmíte brát tak za slovo, možná, že jsem to řekla. Aha, ale prostě jsem byla rozlobená. Ale nemyslela jsem basu. Pozor, nemyslela jsem basu, myslela jsem blázinec, protože tam on patří. On prostě to nemá v hlavě v pořádku. Přejmě jste myslela něco jiného, ale řekla jste toto a to opakovaně. No, protože mi vyhodil ze čtvrtého patra všechno oblečení a všechny věci, že u vás by to nenaštvalo. Na porozchodu požádal vás pan odpůrce o to, aby se odstěhovala od něj z bytu. Požádal? No, začala na mě řvát, jo, ať se okamžitě vypakuju. Ale... A udělala jste to? No ne, protože... No. Prostě... Tak to s ním bylo pořád, jo. On vždycky na mě řval a takhle, pak se to zase uklidnilo, takže jsem to brala jako jedno z mnoha, jo, co jsme se takhle pohádali. A i tentokrát vám vyhazoval věci z okna? Tentokrát ano, ale předtím ne. Takže to bylo jiné v něčem, přesto jste se tady neodstěhovala. No prostě mu přeskočilo, teďka mu prostě přeskočilo v hlavě. No. Takže jako důvod vašeho rozchodu, jestli jsem dobře slyšela, uvádíte, já vlastně paranoju pana odpůrce. Nicméně pan odpůrce uvádí jako důvod vašeho rozchodu ten, že jste byla nevěrná. Já jsem mu nikdy nevěrná nebyla. Nikdy. To je prostě jeho výmysl. V životě jsem smrtivý seněl. V životě ne. Není tady pravda, že jste se několik měsíců před rozchodem s panem odpůrcem téměř denně stýkala a komunikovala zde s panem navrhovatelem. No a? To nebyla jenom komunikace, to bylo něco víc. Není tedy pravda, že i v den rozchodu s panem odpůrcem jste komunikovala zde s panem navrhovatelem? To je blbost. A jo, byla si jediná. Takže ani není pravda to, že jste pár hodin před tím incidentem zmiňovaným strávila v bytě zde pana navrhovatele? Kdo vám to řekl? Proboha, to vůbec není pravda. Máme svědka naprosto spolehlivého, který může dosvědčit to, že jste se stýkala s panem navrhovatelem. Viděl vás spolu několikrát. No, tak to je fakt nějaký spolehlivý svědek, teda. No, to jsem na něj zvědavá. Nicméně, já myslím, že no, proto ještě bude prostor. To víš, jo. Proto bude jistě prostor. Přesně tak. No to jsi spíš ty. Dovolte mi prosím ještě jednu otázku. Za doby trvání vašeho vztahu s panem odpůrcem, pracovala jste někde? Ano, pracovala jsem v kosmetické firmě.
To byla práce na plný úvazek? Ne, na plný úvazek to nebyl. Žena by chtěla zakázat. Můžete mi prosím sdělit, kolik byl váš měsíční výdělek? Námitka. Já si myslím, že tato skutečnost nesouvisí s projednávaným případem. Pardon, my pouze chceme dokázat to, že paní svědkyně nemusí být v tomto případě zcela objektivní a že ona může mít zájem na to, aby soud rozhodl v neprospěch mého klienta. Mm-hmm. Námitka se zamítá. Paní svědkyně, odpovězte prosím na otázku. No, tak pár tisíc. Pár tisíc, cirka 5, 10, 15. Tak asi 5, 6 tisíc. 5, 6 tisíc. S tímto příjmem jste schopná se o sebe postarat ohledně všech výdajů? Ano. Byla byste schopná se o sebe postarat, i pokud by pan odpůrce neplatil nájem a veškeré nákupy potravin? No, tak bych se asi uskromnila. Nebo by tě zaužil Karel tam, ne? Když tam chodíš. Prosím tě, už je to trapný. Došel jsi vůbec, někam na vyšetření? Komedii. Ani nikde na zápase. Ještě opravdu na závěr. Půjčila jste si nějaké peníze finanční obnos od pana odpůrce? Ano. Kolik to bylo? 25 tisíc. A plánujete mu to někde vrátit? To se ještě uvidí. Myslím, že bylo řečeno vše. Děkuji. Děkuji, paní doktorko. Já bych sem přece jenom ještě navázala. Přece jenom vy jste byla v nějakém vztahu s panem odpůrcem, čili znáte ho určitě dobře. Je to tak? Ano, přesně. Zažila jste někdy situaci, že by se dostal do nějaké potyčky s člověkem, který by byl nesrovnatelně třeba větší konstituce než on, vyšší a podobně? Jak má zálibu v bojových sportech, tak on ví, kam udeřit. A vy přímo byla jste svědkem nějaké takové situace? Jako Emil se pral pořád, že jo, toho naštve každá kravina. On je prostě psychicky nemocný, on by se měl léčit. Já to všechno pokládám, že nejste lékař, abyste toto mohla posudovat. Nejsem lékař, ale žila jsem s ním a je to člověk, který prostě si... Láskavě, mě to neuráže, jo? Takže já nejsem skutečně, ty jsi pane odpůrce, tohle bylo paranoik a právě přestřel. Paní svědkyně, pane navrhovateli, klid, pane odpůrce, ukládám na pořádku pokutu ve výši 5 000 korun. A omluvte se paní svědkyni za to. Já se tě omlouvám. Ještě chybí jedna omluva. Jaká? A já bych zase nepředjímala, jak bude pokračovat tento soud. Když byste měla shrnout ty zásadní důvody, kvůli kterým vždy došlo k nějakému tomu konfliktu, tak jak byste označila ty důvody? Co bylo tím hlavním důvodem? Žádlivost. Žádlivost. Mně to stačí, pokud nemáte ještě někdo nějaké otázky na paní svědkyni, tak já bych váš výslech ukončila. Můžete se posadit nebo odejít. Zase pomalu. Nemůžu uvěřit, že tu na mě vytahují takové věci, že já se s tím vůbec něco začínala. No, i malý steklý pes vypadá nebezpečně, ale když se naštve, tak umí pořádně kousnout. No, překvapilo mě, že se Martina postavila proti mě, to bylo fakt drsný. Soud předvolává pana Arnošta Paláta. Co je? Nějaký přitek? Dobrý den. Dobrý den. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům řízení? Karel je můj soused a Emila znám několik let. Co jste dělal 5. prosince? To je takové datum, o kterém se tady oba dva baví. Byl jste s panem odpůrcem? Byli jsme spolu na pivu. Máte ve zvyku normálně spolu chodit na pivo? No, teď jsme chodili častěji, ale teď už jen tak občas, jak je příležitost. A proč jste se sešli tady právě ten den? Emil se rozešel s přítelkyní Martinou a potřeboval to zapít. Byl pan odpůrce po celou tu dobu v tom podniku, kde jste spolu byli? Ano. A to Nemohu když jsem byl celou dobu s Arnošem v hospodě. Počkejte, já jsem ještě svůj výslech pana svědka neskončila, ano? Já mám tomu rozumět, takže za celou tu dobu se pan odpůrce nevzdálil? Přesně tak. Mám tomu rozumět, takže neodešel třeba ani na záchod? To asi jo, ale jako jinak tam byl celou dobu. Nesmysl. Ale jo? Nesmysl, byl to prostě byl to tě přepadl někdo jiný. Dobře, jak se podle vás chová pan odpůrce obecně, pokud byste měl popsat jeho chování?
tak já ho znám jako takovýho trošku prchlivýho, ale jinak je normální, no. Zatímco ty seš agresor. Ty už do tady si. Pane navrhovateli, vaše chování není v pořádku. Tak jako jsem postupovala u pana odpůrce, i ve vašem případě bohužel musím přikročit už k tomu opatření a rovněž vám ukládám pořádkovou pokutu ve výši 5000 Ale já nemůžu na svůj obětí nechat takhle házet špínu. Vy se můžete k tomu následně vyjádřit, ale nebudete se chovat tímto způsobem, opravdu ne. Paní právní zástupkyně, soud svědka předvolal na vaši žádost, můžete mu klást otázky. Děkuji. Pane svědku, já bych začala hned tvrzením, o kterém jsme tady už hovořili. Navrhovatel odmítá, že by pomlouval pana odpůrce. Můžete se k tomu nějak vyjádřit? Pokud já si pamatuju, tak jakmile na to došla řeč, tak neřekl jediný dobrý slovo. To byly samý nadávky a zprostá. Ale já, vidíš to. Takže lze z vašeho pohledu hovořit o tom, že pan navrhovatel pomlouvá pana odpůrce. Ano, a jak? To jsem si tak chtěla ujasnit pro pořádek. Nicméně pojďme k tomu dnešnímu incidentu, který tady probíráme. Vy uvádíte, že jste celou dobu byl s mým klientem v baru. Ano, byl. Ano, výborně. Takže není možné, aby se můj klient v nějaké době sebral, zvedl se z toho baru, odešel, počkal na pana navrhovatele, napadl ho, vrátil se zpátky do baru a vy si toho nevšiml? Teď jste to řekla přesně, paní doktorko. No, byli jsme spolu většinu času. Takže byste si všiml, kdyby odešel, nebo nevšiml, kdyby odešel? No, já už jsem starší člověk, já už mám svý léta, no, tak třeba jsem si nevšiml. Ale byla to dlouhá doba, kdy mohl všechno tohleto provést? A nebo to byl třeba okamžik 5 minut, kdy si tak maximálně stihl dojít na toaletu? To už si opravdu nevzpomínám. Pane Svědku, já se omlouvám, já bych vás v tuto chvíli zarazila, protože předtím na obdobnou otázku jste de facto vylučoval, že by něco takového mohlo nastat. Nyní uvádíte trochu něco jiného, takže já bych vás chtěla poučit, že stojíte před soudem a pokud něco nevíte jistě, tak to musíte říct tak, jak si to pamatujete, a ne se vymýšlet. Protože pakliže bychom zjistili, že vypovídáte nepravdu, tak byste mohl být trestně stíhán pro křivou výpověď, ano? Ano. Tak pokračujte, prosím. Děkuji. Pojďme dál. Jak už také zaznělo, vy jste sousedem pana navrhovatele. Jistě víte, kdo jak k němu přichází, odchází, s kým se pak stýká pan navrhovatel. Můžete nám tedy potvrdit nebo vyvrátit, zdali zde přítomná svědkyně je přítelkyní pana navrhovatele? No tak přímo při akci jsem je neviděl, ale viděl jsem je spolu mnohokrát a přespává u něj v bytě. No tak to asi si o to máte myslet, jako když vaše řecká chodí za tady tím chudákem. No dětku, vy jste se z nás zbláznil, ne? Dětku, protože ho urážíš hnedka a řekla jako nám pravdu. Paní svědkyně, jsou to ještě vezi a jde se na to, do postela. A nevymýšlí se, podí se ani ten věrovný člověk na rozdíl od tebe a od něho. Takže můžeme hovořit o určitém poměru mezi nimi. Myslím, že ano. Co to tu vykládáte za nesmysl? Co tu lžete? Stále kladu otázky. Když nic nevíte, tak mlčte. Děkuji. Můžete mi říct, jak podle vás dlouho trval tento poměr? A to není poměr žádný, to se vymýšlí, co by měl. Paní světkyně, já vás mohu tak též postihnout tou pořádkou, pokud to případně vás můžu vykázat za soudní síně. To by Karlovi bylo zhruba půl roku. Půl roku, že mě dělat nebylo. Pardon, to je poměrně dlouhá doba, proč jste to neřekl odpůrci dříve o tomto jejich poměru? No já jsem nevěděl, že je to jeho přítelkyně. Nevěděl jste to, vy jste ji neznal, nepoznal? No já jsem jednou viděl na fotografii, kterou mi Emil ukázal, aby se pochlubil. No já jsem jí poznal, ale nebyl jsem si jist, tak prostě jsem, ale je to ona. Viděl jsem jí, chodila ke Karlovi do bytu. Tak se podívejte znovu, já jsem to teda nebyla, podívejte se na mě, já jsem to nebyla. Pane svědku, já do toho stopím, podívejte se skutečně, tak na paní svědkyni, byla to ta stejná žena, kterou jste viděl? Ano, je to ona. No vy jste blázen. Paní svědkyně, bez těch invektiv, ano? Tady máme dva blázen. A paní právní zastupkyně, pokračujte, prosím, a oba účastníci se uklidní, ano? Blázen si děkuji. Já myslím, že bylo řečeno již vše podstatné, děkuji. Pane právní zástupce navrhovatele, máte na svědka nějaké otázky? Určitě, děkuji. Pane svědku,
Já se zeptám na některé věci ještě jednou. Vy jste uvedl, že jste 5. prosince seděl celý večer v baru tady s panem odpůrcem. Potom jste v té výpovědi trochu znejistil. Nicméně se zeptám, viděl vás v tom baru nebo v té restauraci ještě někdo jiný? Může vám to ještě někdo dosvědčit? Ne, jsme tam jenom sami dva. No, sami dva v restauraci. A teď se jako sedu, jestli jsme se spolu na pivo spolu, tak žádný další nebo co? Žádní další známí tam nebyli? Žádný další známí tam jsme tam nebyli, jenom já. No. A nemůže vám to dosvědčit ani třeba barman z toho zařízení? Barman, možná, že jo, ale spíš ne, protože my jsme seděli dost vzadu. Pane Svědku, jak dobře se znáte s panem odpůrcem? Několik let. Mm-hmm. A jak jste se poznali? No, my máme společné zájmy a záliby. Jaké máte společné záliby? Sport a tak. Bojové sporty. Jasně. Pokud vím, pane Svědku, vy jste v invalidním důchodu a jste asi o 31 let starší než tady pan odpůrce. Jaké společné sporty provádíte spolu? No, tak já žádný sport už neprovozuju, ale koukáme se spolu na fotbal, na hokej a tak podobně. Aha. Pane Svědku, je pravda, že vám pan odpůrce půjčil peníze? No, pár korun mi půjčil. Kolik to bylo přesně? A berte v potaz, že já mám informaci o určité částce, která tam... 30 000. Já jsem slyšel o 40 000 korun. Ty jo, tolik si mu dal, aby ti jsem šel svědčit. To by se dávala taky peníža. Ale já jsem šel svědčit, než vás vykážu ze soudu. Já jsem férová, víš. Jo, to vidíme, že férová, když jste se mi dva domluvili na mě. Bylo to 30 000 nebo 40 000? Já nevím, ono to možná bylo i 40 000. Já už to nepomohlu. Vy to nevíte přesně? Vy nevíte přesně takovou částku, kterou vám tady pan odpůrce půjčil? Z hlavy to nevím, jo. Já si to spíš zapisuju. Dobře, a na co vám pan odpůrce ty peníze půjčil? No, na léky. Pane Svědku, je pravda, že občas sázíte? No, občas si vsadím. A jste si jistý, že jste tedy ty peníze, které vám půjčil pan odpůrce, použil na léky a ne třeba na ty sázky? Děkuji. Já bych měl na vás ještě jeden dotaz nebo prosbu. Teď si na chvíli zahraji na očního lékaře. Tuto tabulku určitě všichni známe od něj. Mohl byste mi přečíst třeba toto písmeno? Já jsem potřeboval už nové brýle. No. Zkusíme to ještě. Ale tak já to třeba taky nevidím, ale to určitě taky nevidím. Nezasahujte do výslechu, pane právně zastupu. Toto písmeno? Ne. No tak, toto písmeno? Ne. Kolik máte dioptrií, pane Svědku? 3,5. A v návaznosti na to bych vás požádal, jestli byste poznal ženu na jedné fotografii, mohu použít obrazovku. Poznáváte ženu na té fotografii? To je Emila přítelkyně. Tak to jste asi slepej, opravdu úplně slepej. Jste úplně slepej. Tak bez těch invektiv. Pokračujte. Já bych to uvedl na pravou míru. Pane Svědku, na té fotografii není tady paní svědkyně, ale je tam sestra tady pana odpůrce. Takže ty jako kromě mý bejvalý chrápeš i s mojí ségrou. Ne, kromě. Ale se mnou nespal. Já se s Martinou nic neměl. A chrápeš s mojí ségrou. Já bych to chtěl právě. To se takový snímá, co chcela. Já bych to chtěl právě uvést na pravou míru, pane odpůrce. Pan navrhovatel nikdy neměl poměr s vaší přítelkyní, protože už několik měsíců udržuje stabilní vztah s vaší sestrou. Se slečnou Karolínou Poláčkovou. Tak ty ale vidíš, ne, ty je to ona. Nikdo vám se tady nechce nějak vysmívat nebo podobně, ale spíše bychom chtěli dát tady panu Svědkovi možná možnost, aby přehodnotil ještě jednou svoji výpověď. Jste si tedy opravdu jistý, že ten večer v tom baru jste seděl s panem odpůrcem celou dobu a že pan odpůrce se z toho baru nevzdálil ani na krátkou dobu? No, byli jsme tam většinu doby. Většinu doby. My se právě snažíme dokázat to, že jste určitým způsobem loajální vůči tady panu odpůrci, půjčil vám peníze, chodíte spolu na pivo a že vaše výpověď tímto byla trochu ovlivněna. Můžete tedy ještě jednou konkrétně uvést, jestli se tady pan odpůrce mohl z toho baru vzdálit? Pane Svědku, rozuměl jste mé otázce? Ano. No, tak na hodinku se vzdálil. A je to tady... Je to tady... Člověče, víte, co je to?
Pane svědku, stojí vám to za to? Děkuji, já nemám další otázky. Děkuji. Stojí vám to za to, pane svědku? Já jsem vás upozorňovala, že skutečně před soudem musíte vypovídat pravdu, ani se zamlčovat. Pokud tedy odpovídáte na některou otázku a nejste si jistý, tak musíte říct to, co si pamatujete, nesnažit se vymýšlet něco. Pojďme se tedy dostat opětovně k tomuto tématu. Mohl se tedy vzdálet, pane odpůrce? Ano, mohl. Víte, někdy se stává, že člověk udělá chybu. Proto se prosím znovu zamyslete, protože ono ani nejde jenom o mé rozhodnutí, ale jde třeba i o budoucí vztahy tady pana odpůrce a jeho sestry. Vy jste předtím uvedl u té fotografie, že to je tady přítomná svědkyně, pak se ukázalo, že to tak není. Předtím jste trval na tom, že pan odpůrce byl po celou dobu s vámi. Pak jste připustil, že tomu tak není. No tak já už mám svoje roky, já se nepamatuju úplně všechno. Dobře, mně to stačí. Pane odpůrce, chcete vy se k tomu nějak vyjádřit? Možná, že jsem mu jednu dál, ale rozhodně jsem to neudělal tak, jak on tady popisuje. No, to, je to tady. Pane odpůrce, tento celý spor je de facto jen o vaší nevraživosti, tvrdohlavosti a nějakému vnitřnímu hněvu. Můžete se nad tou celou situací zamyslet a vyjádřit nějaký váš skutečný postoj k tomu a odhlédněme od toho, že jsme... Byl jsem opilej, steklej, že mě opustila přítelkyně a myslel jsem si, že tady Karel spal s mojí přítelkyní a prostě jsem to přepískl. Uznáváte tedy svoji chybu. Pan navrhovatel kromě omluvy žádá i finanční kompenzaci. Nicméně vraťme se alespoň k tomu základu. Vy jste tady slyšel, že pan svědek sám připustil, že se spletl a vy jste na tom tvrzení předtím. Navrhovateli, vy jste ochoten přijmout tento návrh, ano. Přijmout omluvu panu odpůrce. Myslíte to oba dva vážně? Tak prosím, ano. Abyste si podali ruce, protože vy jste řekli, že jste ochoten podat ruku a omluvit. Jste, mě to mrzí, omluvám se, že tě. Promiň. Já jen samozřejmě dodávám, že protože tady projednáváme i další návrh pana navrhovatele, tak to neznamená, že to řízení bude okamžitě ukončeno, že samozřejmě budeme pokračovat dál. Má některý správní zástup nějaké další otázky na pana svědka? Děkuji. Ne, děkuji. V tom případě, abych váš výslech ukončila, můžete se posadit nebo odejít a pan odpůrce se také může posadit.